Jak jsi viděl dnešní zápas? Tak dneska to bylo super, jako cítil jsem to a to je u mě důležitý hodně, no. Když já to cítím, tak můžu porazit kohokoliv, no, takže dobrý. Včera si říkal vlastně, že by si spřál kvalifikanta. Když jsi viděl los, tak jsi byl spokojený? Jo, tak bylo to hratelný, no, jako lepší, než kdyby šel na nějakýho zase 500, takže to bylo super, no. Vybojoval si první bod do žebříčku, tak jaké jsou pocity? Je to dobrý, no, tak jako ten první bod je dobrý, jako hlavně psychicky pro mě a teď doufám, jako, že to nějak půjde líp, no, jako. Jaké jsou tvoje další cíle? Teď první bod máš za sebou, tak co dál? No, co dál, tak dostat se tady v tom turnaji určitě co nejdál. Když to budu cítit, tak jsem říkal, tak jako dá se porazit fakt každý. No a jako já jsem spokojený, jako fakt ten první bod jsem rád, že ho mám a teď už to bude jenom navíc, co udělám, no. Takže super. A nějaké cíle teda úplně do budoucna? Tak do budoucna, tak můj další cíl je, abych se dostával do hlavních soutěží na Futures, no. Abych měl tolik bodů. Takže to je můj další cíl.